Tak, vítejte u dnešního videa, já vás tu zase zdravím, no. Dneska, jak vidíte, je tu další part let's play na Prototype. Opět jdeme k nějaké telefonní budce. Kde je vlastně tento mobil. Tak, teď půjdu za šipkou. No voice. Příště se budu snažit jen nalíst do střelby. Tigris aircraft are somewhere near here. A tak já můžu zničit ten vrtulník. Tak se ho takhle zaměřím. A to nesmím někde zdržovat. Sakra, to nestihnu nebo co? Ale jo, zničil jsem. Teď si tamhle půjdu pro mozek. Tohleto rychle zabiju. Pro druhý mozek už nejdu. Kde je ten vrtulník? Tady. O, tak ten jsem skončil. Tak kam teď? No, do tohle nastoupím. To wing a teď ještě půjdu ke kokpitu. Nothing left. Tak. Tak to mi ten vrtulník teda moc dlouho nevydržel. A teď tedy půjdu zase za šipkou, neboli za cílem. Everyone has to die. Zase musím ničit vrtulník. Já do něj rovnou nastoupím. To je teda ho psal ten Alex. Já jsem hodně velký fanda Prototype, proto jsem se taky rozhodl, že na tohle hru udělám let's play. Já už na tu hru točím hodně dlouho let's play. Už tohle myslím, že už je 22. part. Co to, jak můžu střílet do mě, když já střílím? No, už to vidím. Že po mně jde triardy vrtulníků. Jo, to bych měl. Já nechci tady ten vrtulník. Já chci ten malej. Protože ten malý vrtulník je takovej hbitější a mršnější. A má víc zbraní. A tam ten je tedy tam dole. Abych řekl, že nejlepší na ní bude vypálit tuto raketu. A teď rychle pryč, protože po mně střílí. A jsou tu rovnou dva zase. Jo, super, oba dva jsem trefil. Jak vidíte ve vrtulníku, je to mnohem snadnější než
když za tím vrtulníkem musíte běžet jak blázen a zničit ho bičem. No aircraft, no personnel, no survivors. Takže teď budeme opět ničit. A to mě zase ví, takže já se stáhnu. Protože já o tenhle vrtulník nechci přijít. Tady kde se dá šlapku. Tady je. Tady. Šli tam byl dom. No ještě je tam jeden. Já jsem ho netrefil. Tref se raketo, prosím. Jo. A tím máme tuto misi hotovou. Hope was a Black Watch project. Ukázky v The prototypu goal of the nemám rád. experiment was to create a viral weapon. Nevím, proč je prostě je nemám rád. 15. den infekce, už 60%. Páni. No a další misi už to teda dělat nebudu, protože já nechci zase, aby byl ten part moc dlouhý. Protože já bych řekl, že lidi nebaví. Že lidi moc nebaví sedět hodinu u jednoho partu na nějakou hru. Tak se aspoň ještě zabojuju se zombíkama, aby to nebylo. Aby to nebyla úplná nuda. Nebo nevím, jestli už to mám ukončit. Ještě se ale něco nakoupím. Upgradech. Jestli teda nějaký prachy mám. Tohle, to se chci koupit a já na to zrovna nemám. Hele, tak zkusíme ten devastátor, tady mi píšou, že už ho mám. Takže. Ne, tak ale já ještě nemám ty chápadla. Ale už mám tohle. Co? To tak. A potom máme vlastně ještě tohle. A to by mě fakt zajímalo teď. Já myslím, že jsem si dokupoval. A in critical mass. Takže to vlastně musím být nabitý ty modré životy. No nicméně já už to teď tedy ukončím. A těším se na vás. Tady to možná byl trošku kratší part, ale to nevadí. A těším se na vás u dalšího partu prototypu nebo u jakéhokoliv videa. A jestli se vám video líbilo, tak můžete dát like, dobrý koment a jestli se nedali odběr, tak ho dát můžete, jestli chcete. Tak se mějte. Čau.